Let's crack in YouTube, jsme tady zpátky a dneska vám ukážu celý Woodward. Takže jedeme tady na Snake Run a dojedeme na SLS Plazu, to bude první spot dnešního videa. Uvidíte dohromady 18 skateparků, je to prostě insane tady, totální Disneyland pro koloběžkáře, skatery, bikery, všichni tyhle ty lidi to tady budou muset milovat. Top. Let's go Victor, let's get it down. No, Viktor jede po straně. Come on. Go. Go first. Let's go. Oh! To je prostě nejlepší tohle na Woodwardu. Tenhle Snake Run. I wasn't expecting that last round of Jesus. Yeah, I went under you. OK, jsme tady, SLS Plaza. Mám vás na GoPro na hlavě, takže to tady trošku projedeme a pak natočíme i nějaký normální záběry na iPhone. Let's get it. Tak pojedeme na tuhle stranu a tamhle máme hned King Rail, tak uvidíme, jestli ho dáme rovnou. No, nejlíp. Tady další rail, na ten jsme neměli rychlost. Je to tady top. Tady máš hranatý rail, gap ledge, bank, rail z triple setu. Je to tady mega. What you thinking? It's great. Nice car. No a teď pojedeme rovně. Dáme si tady gap ledge. Wow. Mňam, battery. Oh, I hit the GoPro. Bam. Teď jsem vás trošku trefil. No a teď pojedeme tudy. Krásně jsme si dali 3 cesty. Pak natočíme něco na iPhonek. A oh, tady nemám rychlost. Kámo, já jsem škrtnul. Jo. Normálně, jak jsem zatáčel to menu, tak jsem škrtal tímhle kouskem. A stejně jak jsem to udržel. Haha. Jdeme přepnout na iPhone. Oh. Haha, I don't get it. This one. Yo! Bang, bang, bang! Mega hurricane z triple setu. Viktor zabíjí, young blood. Yep. Oh, you did it first try! Další skatepark. Bobrovský betonovej. Takovejhle pořádný skatepark nemáme skoro nikde v Čechách. A tohle je jenom jeden z 18 tady. A za mnou je mega rampa. Tu taky uvidíte v tomhle videu, takže se těšte. Tak jo, jdeme si tenhle parčík trošku ukázat. No, krásný backflip na začátek. Tady je to takový menší, jsou tady takový funky raily, jako je třeba tohle.
Pak tady máš takovýhle famous. Wow. Véčko. No a pak je tady tenhle bazének, který je takový trošku těžší na to jezdit, ale ukáž. Jede to? Jo, jede. What you got, Viktor? Bar nose? Nice bar nose, you know. Okay, yeah. Bar nose go tamhle. Oh. Oh. And I film it so good. Já jsem koloval Viktora, ať dá nose blunt, ale dal to bar nosko a teď říká, že dáte nose blunt. Jdem na to. Tak Viktor pro vás má zpátky back blunt. Woo, blunt. Mňam. Teď už tam posílej like chick. Tohle je takové srdce Woodwardu, střed Woodwardu. Tenhle ten mega obrovský betonový skatepark a za náma tahle ta OG plaza. Takže teď pojezdíme tuhle plazečku, pak vedle toho je ještě jedna malá plazečka a pak pojezdíme tohle. No tohle video bude hodně ježdění, ještě nás čeká několik hal a skateparků. Tohle místo je prostě dream come true. You good? Yeah. Yo. Go in. A tahle ta OG plaza je hned napojená na tady tuhle tu malinkou plazičku, takže dáme si něco tady. Yeah. Tohle moc nejelo teda. Oh wait, I'm sorry, I didn't press. Jedna serka tady bude stačit, tenhle skatepark je hodně malej a máme tady mnohem víc, co vám ukázat, takže jdeme dál. Jdeme na hlavu a jdeme si vám ukázat tuhle bombu, začneme pump trackem okolo. Nádhera. Druhá serka na GoPro, lidičky. Co nás čeká dolů? Step down. Wow. To je prostě ráj na zemi. Top. Tamhle přede mnou je mnohem větší King Rail, než jsme šredili tam dole, takže jdeme si ho dát nahoru hned z hurta. Na. Z první nahoru, sice trošku jsem ošidil, ale to napravíme dolů. Tak teď jsem malem umřel, I almost died. Yeah. I missed the 50 almost. Wow. Tak jo, 50 po druhé. Tak ale... Nejhorší, že tady je jenom taková boulička. A je to sketchy. Třetí pokus. Pojď si na to. No jo.
zpátky na mobil, abyste viděli všechno nejlíp. Viktor, what you got? Jdeme natočit Viktora. Cruisin, cruisin, právě tam jde poslat 720. This one. Teď. Yes. Damn, bro, you got so good, bro. Thank you. Fuck yes. Za mnou je tady mega velký gap, tak ho jdeme pokořit. Tada, tohle je finální venkovní skatepark. Je to takovýhle obrovský bazén. Mega. Jako v každém skateparku, dám si vás nejdřív na hlavu a ukážu vám to tady. Pak si dáme záběry na iPhone. Zatáčka na začátek. Drop in. Air. Boule. Air. Zatáčka. Pumping. Air. Tady je to prostě úžasný. Oh. A jsme tam, kde jsme začali. A to jsem ani nebyl tady. Jdeme tam, kde jsme nebyli. Bazének se spinama. Tady si dáme tuhle zatáčku. Oh! Yeah! Tady je to prostě... Wow, dali jsme si kachličky hned. Mňam. Zkusíme si v téhle části bazénu natočit takovej profi záběr, že Viktor pojede na koloběžce a natočí mi, jak tady dám krusty backlip a pak krusty lip back to back. Moc krusty ty copingy nebyly, ale top. Tak pro The Cage Concrete Skatepark to bylo všechno. Wow, je to fakt náročný tady jezdit. Projel jsem tyhle všechny skateparky a už jsem vyřízený. Ještě mě čeká teď mega rampa a pak ještě asi 4 indoor skateparky. Nevím, jestli možná i víc. Takže čeká nás toho hodně ještě. Tak jsme tady na mega rampě, nebo spíš taková mini mega, ale je to furt velká rampa. Každopádně začneme tady touhle první, to je menší. Potom tamhle je střední a potom ta největší. Jdeme na to, baby. Welcome na mega rampě. To je prostě bomba. Krásný výhled, nikdo nikde, ticho. Jenom já a mý homies a airtime. Oh. Dobrý, tak první pád unlocked. Teď unlocked. Už se nebojíme. Jenom to klouže, ale trošku jsem si narazil ledvinu. Jak jsem se celý otřásl.
Nemám ani chrániče na zadek, bohužel jsem se nechal doma. Naštěstí jsem tady pozbíral nějaký chrániče na kolena, takže aspoň tak. Ho. To jsem nečekal, měl jsem tolik času, že jsem tam pleskl rovnou bárku. Nice. Já se nemůžu furt zvyknout na to, že ten odpal je hrozně mellow, prostě hrozně plitkej. A ty backflipy se mi tady vůbec nedělají dobře. Je čas si skočit trošku delší tu megarampu. Jdeme na číslo 2, na střední. No právě, právě. To je double seat grab, chytíš a do telvipu. To jsem nečekal na první. Ještě přemýšlím, co bych tam vyslal přes tu druhou, než půjdu na tu největší. No, nechte se překvapit, double backflip to bohužel nebude. To byste tam museli dát, aspoň 10 000 lajků. Tak to dejte, protože double backflip je nejhezčí trik na koloběžce. Jo. Jsem tam chytil na poslední chvíli. Tak dáme si ještě jedničku na středním. Odjedeme tohle, co jsem chtěl teď dát, protože to nebylo všechno. Hektik, protože jsem dal 3-6 bar, downhill bar, bar. Tam to byl jenom brý triple whip, to je easy bia. Wow. Takže můžeme na velkej. Na hovno je, že na velkým, což je celkem paradox, se dělají hůř triky, protože je to mnohem rychlejší a letíš prostě jenom víc do dálky a ne do vešky, takže je to za mě ten nejhorší, nejlepší je tohle druhá. Ale hitneme ji, protože ukazujeme celý Woodward. Wow. Oh! V tom rádiu se sem normálně vzlítnu. Gang, gang. No a dejte mi vědět do komentářů, který z těchhle z těch skoků se vám líbí víc, jestli malej, střední, anebo ten největší. Kámo, tak kdyby si řekl, jestli se vám líbí víc burger, ze síra nebo bez síra, nebo já nevím. No, jako, že to je jasný, že ten největší se mi líbí, ne? Já třeba taky mám radši bez síra. Jo? No. Tak já se sírem. On ze sírem, já se sírem. Já to myslel tak jako trikama, chápeš? Ne jako přímo jo, ten, okay, ten okay. Ale co jsem dělal za triky, jo? Tak já to upřesním, aby nějaký Davídek neměl stejnou otázku. A to je, máš, který triky se vám líbily nejvíc? Jestli na velkým, na středním nebo na malým? A jinak, až budete vyhledávat další video Richarda, tak musíte napsat už Tomáš za linkou. Už je Tomáš od dneška. Už není Richard. A ten backflip je prostě stejný hezčí. Tomáš. Dobře Tomáši. Díky. Dobrý to bylo Tome. Díky. Backflipy. Řemej kámo. Tyjo. Ten dlouhý je prostě hard. To je prostě jenom mega rychlost do dálky. To není vůbec air. Ale dobrý. Oh fuck. Kam si dopadl jako mega na flat? Právě teď jsem si málem zlámal všechny nohy, protože jsem dropnul tamhle tu vertku skoro na sem. Damn. Mega rampa, mega dangerous, no? Nice. Tak já jsem ještě zkoušel dávat nějaký záběry na drona přes mega rampu. Trošku jsem se rozsekal a dneska si dám už chill.
a zbytek Woodwardu si ukážeme zítra. Zítra stejně nemá být moc hezky, takže budeme jezdit indoor, což znamená, že budeme jezdit haly. A máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Myslím, že 6 nebo 7 hal nás ještě čeká, takže vidíme se zítra. What's cracking, dneska je další den a jdeme jezdit dál Woodward. Ještě nám zbývá hodně skateparků, co jsme vám ještě neukázali. Tada, tady máme první indoor. Tady máme minirampu a tady je další Resiland. Tamhle je Resivertka a za ní je ještě takovej pump track. Takže jdeme si to projet. Tak jo, jdeme na helmu. Ukážeme si to tady. Tady je takovej mega double rollin, funbox, funbox, radius resi, spinner resi, foam pit a resi box. No jo, no. Oh, nice. Tady nám bohužel nezbývá nic jiného, než dát rezí. Nic, kdyby tahle hala byla v Čechách, tak super, ale zřejmě tomu, že tady máme úplně extrémní haly, tak zrovna tahle část není tak zajímavá, takže tady nebudu ztrácet čas a půjdeme se podívat tamhle přes vertku, co tam je za pump track. No a pak budeme muset pošredit i vertku, no. Je tady, takže ji musím natočit. My jsme nahoře, tady máte mega pump track. No a tady je vertka. Wow. To je crazy. A normálně máte i vertku do foam pitu. Damn. Tohle je paradise. No nic, jdeme na pump track. Viktor. Yo. Shit's cool. Nice. Ty vole, jede to rychle. Nice. No jo, no, takovej malinký pump track, protože nemají dostatek. No nic, jdeme na vertku. Trošku mi bije srdce, protože prostě to už je velká rampa. Zrovna včera, když jsem točil tohle video, tak jsem si dal hroznou ve vertce. A stále mě to celkem bolí, takže dáme jenom takový chill, jo? Dáme chill. Tohle video je hlavně o tom, abych vám ukázal celý Woodward. Takže jdeme se projet. Už jsem tady v tomhle tom Woodwardu byl, ale nejezdil jsem tuhle tu vertku. Nevím proč, asi jsem neměl moc času a natáčeli jsme video. Let's go! Oh! Oh! Kámo, to je tak velká vertka, že i těch 5 čísel, co jsem byl nad kopingu, se mi zdálo, že umřu. OK, tak se rozjedeme drop-in. A mega R. Teda mega, uvidíme ho. Ten, jak jsem se rozjel fakt rychle a sotva jsem vyletěl. Easy tohle je prostě pro vertaře na kolech. Myslím si, že bych tady lítal jak bůh, ale musel bych se hodně snažit a hodně trénovat. Což na to tady bohužel není čas, jsme tady jenom omezený počet dnů. Tamhle přesně jdeme. Hele, Davídek. Čau, čau. What's up? My se vidíme pak v tý nejlepší. Dejte ty močlivý haly a pak... Přesně, pak se uvidíme v tý malinký nakonec. A my jdeme teď tamhle. Tohle už jste viděli.
tohle taky. Takže můžeme jít na halu. Tada, tada. Tada, máme tady další halu. Nejdřív nasadíme GoPro, projedeme si to tady a pak dáme nějaký klípky na iPhonek. Nice. Tenhle ice pick nail teda. Not that ice pick. Yeah. Co dáme ještě jednou? OK, Viktor vám dá serku. To byl ice pick, kdyby náhodou. Oh. Yep. That was it. Yes. Už to tam lajkuj. Dokonce Viktor z Ameriky si tady dává hrozný, aby jsme vám tady dali dobrý triky. Tak. Další hala, jdeme dál. Teď pojedeme tady přes tady tenhle skatepark, jenom trošku. Jenom tak pro vibe. Když je normálně léto, tak tady jsou vždycky obědy, hamburgery pro děti. Tady máš basketbalový koš. Tady máš ještě bednu, haha, jdeš si downhill. No a dojedeš downhillem sem na takovejhle mini bazének. Taková malá libovka. No ale my jdeme do téhle haly. No a tady máme další haličku. Tada! Tak jo, nezbývá nic jiného, než si to tady projet. Tady je takovej mega funky bang. Hodička. Nice. Bang bang first rice. Viktor tady pro vás má věcičku. Wow. Oh, bro. Fakt zkouší grind 5-4 feký grind. Mega zabiják. Tohle si berte příklad, i když to nejde, padáte na hubu, stejnak to jednou být musí, jenom musíš keep going a keep going. Yes, brada? Yeah, bro. Gangster. Yeah. OK, tahle session v téhle hale končí a ještě vám ukážu, co je hned vedle toho. Normálně go-karts, ale bohužel nejsou pojízdní teď, protože je off-season.
Ale aspoň jsme tady úplně sami, jenom guest pros. Další skatepark je Sandlot, to je taky indoor. A je to skatepark, který postavili pro Ryana Sheckler. To je hodně famous skejťák. David to tady úplně miluje, takže se vsadím, že je v té hale. Samozřejmě, že tady Davídka zase máme. Zpraceného. Zpraceného? Spoceného jako hovado, takže máš pro nás něco? No, teď jsem se učil nový trik na zítce. Tell slide big spin. Absolutně to není na každý pokus, ale když mi něco natáčíš, tak se občas stane to, že dopadne na první. Tak jo, tak uvidíme, jestli to půjde na prváčka. Ty vole. S tímhle se nemůžu prezentovat, kámo, vůbec. Já si ještě onér, ještě onér. Tahle hala mě moc nebaví, tak jsem tam natočil aspoň Davidovi jeden trik. A jdeme do další, která je hned tady. Ta je hodně mid, je to hodně hala pro děti hlavně, takže to tam jenom projedu, ukážu vám to a půjdeme dál. Backflip na tramskutu a já si vás dávám na hlavu. Projedeme tady tenhle ten mini skateparkčík. To nemá cenu ani točit normálně, prostě to jenom, abych vám to ukázal. Tak jdeme na to. Tady mini rail. Samý mini překážky. Ale k těmhle všem mini překážkám tady máte všude takovouhle trampolíno Ninja Factory Challenge stranu. A tamhle ještě bazén a rail do fompitu, tam vám to jdu taky ukázat. OK, bazének, takový půl bazén, který končí tady fompitem. Jdeme na to. Prcháme odsaď, to stačilo. A jdeme do další malinké sekce. Front flip z grindu. Oh. Yeah, for real. No jo, takže tady si můžeš vyzkoušet grind do fompitu dokonce. Když už jsme tady a je tady takovejhle speciální tramskut, tak si dáme nějaký triky i na téhle kravince. Oho, double barko. Wow. No nic. I don't want to get hurt. Nechci si ublížit, jdu pryč. OK, jdeme dál. Takže už jenom tahle hala. A tahle hala. Tahle hala je ta největší a ta nejlepší. A tahle druhá, tam je taková malá minirampa, rail do fompitu a taková malá street sekce. Ale bohužel se tam teď uklízí, takže půjdeme teď do té obrovský. Tam si chce Viktor zkusit flip drop a já to tam zkusím nějak polítat, ale bolí mě celé tělo, takže nevidím to na nic velkého. Hlavní úkol je ukázat vám celý Woodward, takže jdeme na to. Tada! Moje oblíbená halička, která je obrovitánská. OK, dáme si první laničku, já nebudu dělat moc triky, tak se vás posunu, abyste viděli celý park. Let's get it. Hey.
Tady se prostě lítá. Bum. No a na druhé straně tohodle tady máme bazének a ještě k tomu mini vertku z rezí. Prostě sorry, ale tady máš všechno, co chceš. Tak se jdeme projet. Už nemůžu, lidi. Už jsem projel asi 20 skateparků. Pane bože. Tak jo, dáme si nějaký Buttercup. Buttercup Air. Tak jo, tak do bára. Na poslední chvíli úplně. Teď si dáme Bree Whip do bar spinu. To taky moc nedělám. Oh, tak to jsem málem zemřel. Bree Whip do bára na podruhé. Nice. Máme tamhle Viktora nahoře. Chtěl by zkusit flip drop? But first take the helmet, huh? Nejdřív helmu, pak budeme zkoušet flip dropy. Každopádně já jsem úplně vyřízený. Sorry, že jsem teď poslední skateparky toho neudělal moc. Prostě jsem vám to chtěl hlavně ukázat. Let's go, brada! Flip drop! Oh, you almost kill yourself with a scooter, bro! You good? Yeah, I'm good. To je to nejhorší, když skočíte po hlavě nebo na ksich do fompitu, tak je hodně těžký vylíst. Money! Jo! The charm! Yeah, pretty much the same. Bam! Yep. That was the best one. Tak, prejdá ještě poslední, už se mu nechce lézt z fompitu. Až ho dá, tak půjdeme do další haly a to bude naše poslední. Wow, 18 skateparků je hodně těžký. Ani jsem to nejezdil celý den, jezdil jsem to vlastně celý dva dny. Fuck insane. Yes, the best one, the best one. Now you can do flip drops, bro. Oh yeah. Bang. Tak, tohle je naše poslední hala. Má takovejhle venkovní malej skateparčík. Ale ten ani jezdit nebudu. Aha, proto to tady čistili. Už tady není malinký foam pit. Jdeme se kouknout, jestli... Is there foam pit down the rail? Ne, oni dali pryč i ten foam pit, který byl tamhle na railu. Ne. Tady máte normálně rail do foam pitu, ale něco tady hledají nebo to čistěj. Sad story, ho? Huh? Bummer. No a druhá strana. Tady je railíček, co je prej úplně stejný jako tenhle. Top. A tamhle máte snad tu nejmenší rezí, která existuje na světě. Teď je čas na Viktorovi a ten vám ukáže tady tuhle street sekci. Wow! Tak jo, dáme si závěrečnou sérku a já přeskočím z foam pitu do tam do mini rampy a ještě vám tamhle ukážu ten malý bazének. Thank you.
Tady tenhle bazének není moc. Super. OK, jsem vyřízený. Extrémně vyřízený, včera mě to zabilo, hlavně ta megrampa. Tohle, konec tohohle videa. Doufám, že jste to dokoukali. Užili jste si to a trošku jste nasáli ten vibe tady. Není úplně nejlepší, protože jsme tady sami, ale prostě 18 top skateparků, to je prostě něco. Takže doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte tam nechat like, odběr a používejte Rich 10 kód na Foodshopu, protože Foodshop nás sem, dá se říct, poslal, zaplatil většinu našich expenses tady, ubytka, letenky a takovýhle věci, co jsou ty nejhlavnější, protože v Americe to není vůbec levný. Takže díky moc Foodshop, použijte kód a podporujte. Díky moc, see ya!